zpěvák skupiny Elan Jožo Ráš. Dobrý den, pane Ráši. Dobrý den, zdravím všetkých. 48 let. To jsou roky, po které hrajete společně s Elánem. Jak se vám to podařilo vydržet? 48 let, o 4 roky víc, než já jsem na světě. No, ale jak jsme to vydrželi, to vám nepovím přesně. Ale jsme tu a vydrželi jsme to. To vy jste někde v jiném rozhovoru říkal, že ti ostatní se upili, rozhádali, rozešli a jenom vy jste zůstali. To je pravda. Takže jste se neupili. S námi začínalo 150 kapel a teraz jsme tu len my. A to proto, lebo je to ťažký život a většinou to nevydrželi. Rozhádali se, alebo se upili, alebo umřeli. To vypadá, jako kdybyste nepili alkohol. Za těch 48 let mám pocit, u rockové kapely je spousta příležitostí na to se upít. To je, no, to je pravda. A není pravda, že nepijeme, my pijeme a alkohol já osobně milujem, ale musíte to mať pod kontrolou. Alkohol nesmí být silnější jako vy. Keď to máte pod kontrolou, tak není problém. Ale kdo to nemá pod kontrolou, ten nesmí. Jak se to dá u kapely, která normálně, co já si pamatuju ze svého mládí, byla obklopena faninkami a prostě u podí byly spousty faninek, které předpokládám byly ochotné ke spoustě věcem, tak jak se dá... Šlápnu do něčeho citlivějšího, ale k tomu se můžeme vrátit. Ale jak se dá tohle období, které je u rockových kapel prostě spojeno s drogami, s alkoholem, tak jak se to dá vlastně přežít? No tak já vám můžu povedat, jak jsme to my prežili, hej? Že my jsme v prvých rokoch hrávali 200-250 koncertů ročně, takže jsme byli stále na trase. Stále sedíš v autě, presúvaš se, potom obeduješ, potom si trochu oddychneš, potom je skúška, potom je večera, potom je koncert a potom sa chlastá. A na druhý deň ráno staneš, ideme hrať futbal hodinu, potom raňajky, potom sadneme do auta, ideme 300 km autom alebo koľko. A zase to isté, a to furt okola. No a problém je, že hovorím, to pitie alkoholu, to musíš vedieť kontrolovať. Proste nesmie sa ti to vymknúť z rúk. Môžeš piť, ale nesmieš sa opíjať, nesmieš, proste, ja milujem alkohol, ale opitý som bol trikrát v živote a neznášam to, to proste neznášam, a mi bolo zle z alkoholu, to je katastrofa. No a ten šport, ten futbal, to sme 20 rokov hrávali každý deň hodinu, kapela, technika a povinne. A to je strašne dobré, lebo tam sa vybijú všetky tie špatné emócie a potom už pohoda. Se skopete prostě při fotbale, no, to už je dobré. No, dobře, tak tohle to chápu. Na druhou stranu, 48 let jste, ne tedy úplně přesně stejné sestavě, ale jste prostě nějakým způsobem spolu. To znamená, že nebyly momenty, kdy to bylo na to se prostě rozvést, rozejít? Skoro žádné manželství tak dlouho nevydrží. Tak my v kapele to máme psychohygienicky velmi dobré urobené, že my... Pardon, pane Ráži, máte se rádi? V kapele. Ano. Ano, to určitě, jinak by jsme spolu nehrali, ale spolupracujeme spolu velmi dobře, ale do soukromia se nemíšáme. Spolu v soukromí nic nemáme. Ne, my prostě hrajeme, cvičíme, všecko robíme spolu, chlastáme, ale prostě jak se rozjdeme z práce, tak nic. Prostě nekomunikujeme. A to je psychohygienicky dobré. No a potom máme absolutnú demokraciu v kapele, že u nás sa všetko rieši od začiatku, rieši hlasovaním a anonymným hlasovaním. Takže nikto nemôže vedieť, kto s kým čo ako si dohodol. Počkejte, jak to technicky děláte? To si nastříháte papírky a hodíte si je do klobouku? Áno. Opravdu? Áno, opravdu. A o čem jako rozhodujete tímhle systémem? No o tom, co se bude hrát, co se bude nahrávat. Jakože o výběru repertoáru, ovšem, s kým jo, s kým ne a proč a kdo a tak všecko se řeší hlasováním a... To znamená, i většina jednoho hlasu prostě může zvrátit nějaké rozhodnutí, co bude na desce nebo nebude, ano, například. Ano, jasně. Jasně. A je to anonymní, takže nikdo neví, kdo s kým, proč a co. Takže je to totálně čisté a... Máme spravedlivý systém, taký rozdeľovanie peniaz a všeho, takže není důvod, proč by sme se hádali, proč by sme mali nejaké nepřátelství.
No a když se na to podívám ještě z druhé strany, na těch 48 let, to jinými slovy, vy jste to sám říkal, s vámi v tom 68. roce začínalo nějakých 150, možná 160 kapel. No. A teď jste skoro sami, to znamená, že zbyli poslední dinosauři, jo, kterým ty ostatní vymřeli. Jo. Není to trošku smutný? No, smutný to je, ale zase veselý, že my jsme ty, co přežili. To rozhodně. Dá se takovou spoustu let udržet hudební invence? To je problém, že my máme 26 mnohokrát platinových desek za sebou a každá ta další, kterou děláme, se dělá hůř a je to těžší, protože lidi jsou zvyklí, že prostě děláme bombastické desky a chtějí furt to samé, aby jsme dělali. Aby to bylo jiné, aby to bylo stejné. Jo? To zní to trošku velice, jako protimluv. Protimluv, jo. Protože to je protimluv. To je těžké, to se nedá. Takže... No a co s tím děláte? No tak... tvoříme každý podle svého talentu a možnosti a tak. Máme vynikajícího skladatele, Vašo Patejdl je geniální autor, prostě geniální muzikant, řemeslník výborný, v muzice se prostě vyzná, umí to všecko výborně. A ostatní taky skládají, jak můžou. A já třeba, já jsem tak, není takový moc autor, já jsem zpěvák. Ale musím dělat písničky, protože jinak bych se s tím neuživil, tou muzikou, takže... Když už je smlouva podepsaná, už 3 měsíce už je všechno hrozí, všelijaké pokuty, že to neděláme, tak si se mnou napíšu písničku. Ale jinak já nikdy v životě jsem do šuflíku nebo tak něco neskládal. To no, jasně. Já hudbě vůbec nerozumím. Nikdy jsem na nic nehrál a tak dále. Ale dokážu si představit, že když něco děláte takovou dobu, že sám ve své hlavě, když něco napíšete nebo něco nějak zaspíváte, si řeknete, pane bože, to už jsem udělal asi 150 tisíckrát. To musí být strašný pocit. Tak to je. A je to strašný pocit, nebo to prostě je, jako průvodní je v té věci? No tak já ty písničky dělám tak, že já nejradši mám tu písničku, kterou právě dělám. To je 100%. Já jinak muziku moc neposlouchám, ani to vůbec se muzikou nezabývám, ale když dělám písničku, tak ji miluju. A když se mi povede, tak je to nenormálně dobrý pocit. Uhum. Když vím, že je to tam, že je to dobrý, tak to je bomba. A když to není dobrý, tak to zahodím. To ucítíte prostě. No to vím, to je jasné. To, když se umíš napojit na tu vesmírnou energii, kde všecko je už napsané a všechny písničky jsou tam dávno hotové, musíš si jenom otevřít ten průchod, aby ti to přišlo. A když ti to přijde, tak víš, že to máš a nemáš problém. A vědí to potom i vaši posluchači. Ptám se na to, jestli v momentě, kdy vy máte takovýhle pocit a víte, že to je ono, tak jestli je stoprocentní, že potom, když to pustíte ven, takže to bude mít ten skvělý úspěch. Stoprocentní není nic, ale já co do okolností, všecko, co jsem napsal, jsou hity. A to zní... Super hity. To zní skvěle. No však, jo, takže nemám důvod pochybovat. Když já věřím tomu, že je to dobrý, tak ty lidi to... prostě berou. A když to nevezmou, tak to zrušíme, škrtáme, zahodíme, vybavené. Uh-huh. Jak to funguje teď na vašich koncertech? Kdo je vaše publikum? Jsou to lidé, kteří vzpomínají na to, jaké to bylo v 80. letech, někteří možná v 70. A nebo je to i generace, která je daleko, daleko mladší? Je to smíšené. Já když řeknu, že přijdu, tak přijde 30 000 lidí, 100%. A tam jsou stařečci a i malé děti, takže celý diapazon té populace tam je. A co je důležité, že jsou tam mladí lidi, protože dokud tě poslouchají mladí lidi, do té doby má smysl něco dělat. Když tam nebudou mladí lidi, tak je konec. To je princip, protože mladí ty vědí, co je dobré, to je základ. To vypadá, jako kdyby lidi vašeho věku nevěděli, co je dobré. Vědí však, ty chodí taky, ale a na ty už není ten spolek, ty jsou sentimentální, ty to prostě berou sentimentálně, ale ty mladí, jestli jim nedáš to, co oni chtějí, tak oni nazdar, vypískají, táhni domů. To, že jsou ti starší sentimentální, to je špatně? Není, to je jenom tak.
Hej, to špatný, to je fakt, taký je život. Hmm. Že s tým stářím ti lidi jsou takový pokojnější a tak víc vzpomínají a co je tajemství úspěchu Elanu, to ti řeknu. To vypadá jako, že máte připravenou odpověď. Ne, ale teď mi to napadlo, že svět se bortí, všechno je furt horší, všechno je, daně jsou větší, víc předpisů, víc všeho, ceny jsou vyšší, všechno jede špatně a chýlíme se, směřujeme k válce a tak, ale Elan je něco, co je furt stejné. My jsme byli dobří před 30 lety a jsme dobří teď. A furt stejný. To je, co ty lidi na nás milují, že jsme furt to samé. Mm-hmm. Svět se mení a ne moc lepšímu, ale my jsme furt stejný. To je tajemství našeho úspěchu. Když vás poslouchám, jak líčíte to, v jaké době žijeme, tak vy trpíte nějakým sentimentem k 80. 70. letům, k minulému režimu? Tak sentiment, to je těžko se to vysvětluje. Já prostě jsem svým přesvědčením komunista. I když jsem nebyl nikdy v žádné straně nebo něco takového, ani omylem to ne, ale přesvědčením jsem, mám světonázor velice podobný tomu, jaký hlásají komunisti nebo křesťanská víra, které jsou velice kompatibilní oba, křesťanská víra a komunismus. To mi vysvětlete. Může hlásají v podstatě to samé, že každému podle zásluh a prostě nepídit se za materiálními hodnotami, za bohatstvím, ale spíš pracovat na sobě. No a tím pádem mně se v tom bývalém režimu nežilo až tak špatně. Já jsem neměl žádný problém, že bych nebyl svobodný. Já jsem si dělal, co jsem chtěl. A to dělám taky teď. Hmm. Jenomže kapitalismus a komunismus se liší jedné věci, že v kapitalismu je největší šéf ten největší odrbávač. Ten, co nejvíc všech obalamutí, okrade, oblbne. A jenom čistě největší šéf. V komunismu nebo socialismu je největší šéf kdo? No, okresní tajemník, to je jasné, ale ty komunisti proti těm dnešním papalášům to byli někoty, to byli, co oni ukradli, to bylo nic proti tomu, co kradou teď. Rozumíš mi, že oni sice si přisvojili všecko, co se dalo a tak, ale to byly maličkosti, to byli proti tomu, co se teď krade, to je sranda. Takže problém je, že já věřím, že komunismus je ideologicky a prakticky správnější režim, jenomže lidé ho neunesli, lidé to nedokázali, protože lidé jsou blbí, to je celý. A kapitalismus to je cesta do pekla, protože to je honba za ziskem. A jak se vám dneska žije? No, nic moc. Protože s muzikou se velice těžko vydělávají peníze. Jenom protože pár, my když... Kolik máte koncertů měsíčně? No, teď poslední léta takových maximálně 15. Maximálně 15. Ale za to táče jsme hrávali 250. Ročně teda. Já, teď bychom se už dostávali na půdu toho, že bych se vás začal ptát na peníze. Na druhou stranu, vy teď myslím celý Elan. Peníze, já vám to vysvětlím. Peníze jsem chtěl vysvětlit, že my když teď natočíme CDčko a jdeme ho prodávat, tak prodáme jen to, co prodáme v prvních třech dnech. Pak to vezmou Piráti a my se díváme a Piráti mají dva roky výborný kšeft. A autorská práva jsou totálně zapomenutá, takže když nám hrají písničky, nebo ani nehrají, to je další problém, no tak většina těch provozovatelů, co to vyzývají a hrají, tak odmítají platit a tak dále. Takže ani na tom nějak moc nevyděláme. Takže, a koncerty máme drahé, velice drahé. Náš koncert je strašně drahý, protože je obrovský, monstruózní. To je 7 kamionů, 160 tisíc vatů aparatury, všelaký světla, to všecko. A co to je strašně drahý? Já to nevím. No, kolik stojí náš koncert? Ano.
No, to nevím ani já přesně, ale vím, že je drahý. Ale víte, že jste drahý. vím to určitě, že tak... Tak mě uveďte dozadu, protože já to opravdu pana Ráže nevím. No, já si to jen pokusím odhadnout, myslím si, že tak 3 miliony korun. Jeden koncert, jedno jeden vystoupení. Koncert, jedno vystoupení, ale to 40 lidí, dva dny stává scénu a je potřeba strašně moc personálu, sestřičky, zdravotní, všecko, ochrana. A to všecko platíme my. A tu aparaturu, to je obrovská aparatura, to je šíleně drahé. No a naše honoráre tam nehrají rolu. My na tom koncerte nějak Bůh jak nevyděláme, ale je ten koncert drahý a proto to málo kdo koupí. A proto málo hrajeme. 15 koncertů do měsíce. A to... Ne, do měsíce, do roka. Do roka? Jo, já měl pocit, že jste říkal, že máte 15 koncertů do měsíce. Ne, do roka, to jsme se nerozuměli. 15 koncertů ročně hráme teď, přibližně. Ano. A říkám, a hrávali jsme 200 až 250 koncertů v Zlatotáče, takže ani na těch koncertech si nějak nevyděláme. Takže i když jsme nejúspěšnější kapela, jaká tu kdy byla, tak se v penězích nějak netopíme, to je celý. To znamená, vy máte vlastně všechny důvody být nostalgický po tom minulém režimu, protože vy sám říkáte, že se vám žilo dobře. No, žilo se relativně dobře a prodávali jsme z nejúspěšnějšího titulu 650 tisíc vinylových desek, rozumíme si. Rozumím. A dneska prodáme 3000 CDček a v prdeli. Tehdy nebyl internet. No však jasně, já vím, však to já to chápu, proč to tak je, ale prostě finančně to vycházelo, že v té době jsme byli relativně finančně zabezpečení a teď je to, no... Jedna věc mě jenom zajímá, jak jste to měli porovnáno jaksi s oficiální mocí za minulého režimu, protože Elan koncertovali v zahraničí. Ano. To znamenalo určité pohovory na služebnách, určitých bezpečnostních služeb a tak dále, určitá povolení a tak. Jak jste tímhle projeli, proklouzli? To, když budu upřímný, tak to mě záhada. Protože my jsme hráli a studovali vysoké školy, aby jsme nemuseli na vojnu, aby jsme se nerozpadli. A jak jsme končili ty školy, tak nám řekli, že ale vy v životě hrát nebudete, však vy děláte ty psychologii, ty ekonomii, ty to, vy musíte to, co vás stát do vás dal peníze, to musíte taky dělat. A my, že ne, my chceme hrát. No a velice těžko se to prosazovalo, až teda úspěchem na bratislavské líre, když jsme tam vyhrali druhé místo, poprvé s písní Kaskadéra a za text písničky Osmi světadiel taky cenu, tak pak se to začalo lámat a pak po škole jsme chtěli, aby nám umožnil Slow Koncert dělat koncertní program a to. A oni řekli, to ne, vy musíte do práce. Tak my jsme do práce nešli a rok jsme se tak všelijak protloukali. A pak se to prolomilo a umožnili nám udělat koncertní program a to byl obrovský úspěch, všude se to prodávalo, samé vyprodané haly, sály, všecko. Jenom pardon, a co ty výjezdy ven? No a výjezdy ven byly dány tím, že jsme byli slavní a v rámci těch mezinárodních spoluprác, které tam fungovaly v tom Sozlágri, tak do Ruska nás nabídli, Rusi se podívali, řekli, bereme, vzali nás a obrovský úspěch, tak nás žádali znovu a znovu. A to byl výborný šéf, protože Rusko bylo velice dobře zaplacené. A no a taky Německo a Polsko a Maďarsko a hráli jsme ještě na vysoké škole, kdy jsme mali kapelu takovou komerční, jenom jsme vydělávali na aparaturu, tak to jsme jezdili do Tunisu, z Tunisu jsme hráli v Bulharsku, v Škandinávii. No a já jedno nechápu, jak to, že nás pustili. To nechápu, to mám řeknu otevřeně. Ale vždycky jsme měli rukojemníky doma tak, že bylo zabezpečené, že kdyby jsme zůstali venku. Členové vaší rodiny. Tak členové naší rodiny by byli v prdeli, to je jasné. Mimochodem, když jste zmiňovala Rusko, jsem z několika vašich rozhovorů pochopil, že vy máte Rusko rád, hodně. Já mám Rusko velmi rád a
projel jsem ho celý od Užhorodu po Nachodku a od Murmansku po Soči komplet. A mnoho měsíců jsme tam žili a hráli a já na to vzpomínám strašně, strašně hezky, protože v Rusku jsme se setkali so strašně vzdělanými a výbornými lidmi. Prostě v Rusku si můžete s řidičem autobusu povídat o filozofii, o básnicích, o všem. A v Americe o ničem, jenom o Coca-Cola a hamburgerech. A když mu stlačí gombík a nevypadne mu Coca-Cola, tak je nešťastný. Ale to Rusy ne, Rusy. No a... Pardon, jenom všichni ruští řidiči autobusů jsou vzdělaní na filozofické úrovni a všichni američtí řidiči autobusů jenom stlačují tlačítko. No, tak bych to až negeneralizoval, ale prostě já jsem projel Ameriku taky dvakrát horem, dolem, všecko. A nechci tam už jít. Prostě nemám si tam s kým o čem povídat. Chápu. Vy nepovažujete Rusko, je to teď aktuální téma, nevím do jaké míry na Slovensku, v Česku je to dost aktuální téma, nepovažujete Rusko za hrozbu? Ne. To proč? Já Rusko považuji za istotu, za zábezpeku toho, že tady máme ještě jaký taký pokoj a mír. Protože Rusko je šílené dobře vyzbrojené, o tři generace líbne všichni ostatní a drží relativně stabilní situaci tady a okolo a všichni jsou proti ním. Ale naštěstí Rusové teda jsou velice silní, takže zatím to drží a Čína v pozadí číha čeká taky. No a já se bojím Ameriky, Rusov ne. Já jsem několikrát četl, kdy jste v minulých letech říkal, že už končíte s něčím, s hudbou. Pořád nic. A zároveň vaše poslední deska a turné se jmenuje Živých nás nedostanou. Tak co to znamená? Budete hrát až do smrti? Ne, to v žádném případě. Kdyby bylo po mém, tak už jsme dávno skončili. Já si myslím, že skončit je potřeba, dokud seš slavnej, dokud tě lidi žerou. Když už nebudou chodit, to už je pozdě končit, to už je nedůstojné. No ale lidi na nás chodí strašně a všechno vyprodáme, všechno všude, kde se zjevíme, všechno. Prostě lidi na žerou, ta kapela ještě chce vydělávat, chce hrát, tak já jsem řekl dobře, tak ještě dva roky a pak končím, nezávisle na tom, co chcete vy a co bude. Takže odteď za dva roky já 100% končím. Já. Elan možná, ne, to nevím, ale já určitě. Může fungovat Elan bez Jožo Ráže? No, můžete zkusit. Moc tomu nevěříte? Tak, to je otázka. Vašo třeba má vlastní kapelu, jezdí a prodává to výborně, takže on si umí vydělat peníze, dělá muzikály a všecko. Ale ty ostatní, to je těžší. Nevím. Nevím, co budu dělat, ale já prostě kvůli ním hraju ještě dva roky a pak konec. Mě baví publikum naše a všecko, mě to baví hrát koncerty a všecko, to je bomba, to je něco nádherného, když nastoupíš před ty tisíce lidí a řekneš, smějte se a oni se smějí a řekneš, plačte, tak plačou a všecko a měníme si ty energie, to je bomba, na tom jsem závislý, ale filozoficky si myslím, že už jsme měli skončit. Už jako přesluhujete. Ano. Tak děkuju pěkně za rozhovor, pane Ráži. Velice mě těšilo. Naschledanou. Byl výborný. Děkuju. Naschledanou. A vědí to potom i vaši posluchači. Ptám se na to, jestli v momentě, kdy vy máte takovýhle pocit a víte, že to je ono, tak jestli je stoprocentní, že potom, když to pustíte ven, takže to bude mít ten skvělý úspěch. Stoprocentní není nic, ale já co do okolností, všecko, co jsem napsal, jsou hity. A to zní, super hity. To zní skvěle. No však, jo, takže nemám důvod pochybovat. Když já věřím tomu, že je to dobrý, tak ty lidi to prostě berou. A když to nevezmou, tak to zrušíme, škrtneme, zahodíme, vybavené. Jak to funguje teď na vašich koncertech? Kdo je vaše publikum? Jsou to lidé, kteří vzpomínají na to, jaké to bylo v 80. letech, někteří možná v 70. A nebo je to i generace, která je daleko, daleko mladší?
je to smíšené. Já když řeknu, že přijdu, tak přijde 30 tisíc lidí, 100%. A tam jsou stařečci a i malé děti, takže celý diapazon té populace tam je. A co je důležité, že jsou tam mladí lidi, protože dokud tě poslouchají mladí lidi, do té doby má smysl něco dělat. Když tam nebudou mladí lidi, tak je konec. To je princip, protože mladí ty vědí, co je dobré, to je základ. To vypadá, jako kdyby lidi vašeho věku nevěděli, co je dobré. Vědí však, ty chodí taky, ale na ty už není ten spolek, ty jsou sentimentální, ty to prostě berou sentimentálně, ale ty mladí, jestli jim nedáš to, co oni chtějí, tak oni nazdar, vypískají, táhni domů. To, že jsou ti starší sentimentální, to je špatně? Není, to je jenom tak. Není to špatně, to je fakt, taky je život. Že s tím stářím ti lidi jsou takový pokojnější a tak víc vzpomínají a co je tajemství úspěchu Elanu, to ti řeknu. To vypadá jako, že máte připravenou odpověď. Ne, ale teď mi to napadlo, že svět se bortí, všechno je furt horší, všechno je, daně jsou větší, víc předpisů, víc všeho, ceny jsou vyšší, všechno jede špatně a chýlíme se, směřujeme k válce a tak, ale Elan je něco, co je furt stejné. My jsme byli dobří před 30 lety a jsme dobří teď. A furt stejný. To je, co ty lidi na nás milují, že jsme furt to samé. Svět se mení a ne moc k lepšímu, ale my jsme furt stejný. To je tajemství našeho úspěchu. Už vás poslouchám, jak líčíte to, v jaké době žijeme. Tak vy trpíte nějakým sentimentem k 80. 70. letům, k minulému režimu? Tak sentiment, to je těžko se to vysvětluje. Já prostě jsem svým přesvědčením komunista. I když jsem nebyl nikdy v žádné straně nebo něco takové, ani omylem to ne, ale přesvědčením jsem, mám světonázor velice podobný tomu, jaký hlásají komunisti nebo křesťanská víra, které jsou velice kompatibilní oba, křesťanská víra a komunismus. To mi vysvětlete. No, že hlásají v podstatě to samé, že každému podle zásluh a prostě nepídit se za materiálními hodnotami, za bohatstvím, ale spíš pracovat na sobě. No a tím pádem mně se v tom bývalém režimu nežilo až tak špatně. Já jsem neměl žádný problém, že bych nebyl svobodný. Já jsem si dělal, co jsem chtěl. A to dělám taky teď. Jenomže kapitalismus a komunismus se liší jedné věci, že kapitalismu je největší šéf, ten největší odrbávač. Ten, co nejvíc. Zpěvák skupiny Elan Jožo Ráš. Dobrý den, pane Ráši. Dobrý den, zdravím všetkých. 48 let. To jsou roky, po které hrajete společně s Elánem. Jak se vám to podařilo vydržet? 48 let, to je o 4 roky víc, než já jsem na světě. No, ale jak jsme to vydrželi, to vám nepovím přesně. Ale jsme tu a vydrželi jsme to. No, vy jste někde v jiném rozhovoru říkal, že ti ostatní se upili, rozhádali, rozešli a jenom vy jste zůstali. To je pravda. Tak, že jste se neupili. S námi začínalo 150 kapel a teraz jsme tu len my. A to proto, lebo je to ťažký život a většinou to nevydrželi. Rozhádali se, alebo se upili, alebo umřeli. To vypadá, jako kdybyste nepili alkohol. Za těch 48 let mám pocit, u rockové kapely je spousta příležitostí na to se upít. To je, no, to je pravda. A není pravda, že nepijeme, my pijeme a alkohol já osobně milujem, ale musíte to mať pod kontrolou. Alkohol nesmí být silnější jako vy. Keď to máte pod kontrolou, tak není problém. Ale kdo to nemá pod kontrolou, ten nesmí. Jak se to dá u kapely, která normálně, co já si pamatuju ze svého mládí, byla obklopena faninkami a prostě u pódií byly spousty faninek, které předpokládám byly ochotné ke spoustě věcem. Tak jak se dá?
šlápnu do něčeho citlivějšího, ale k tomu se můžeme vrátit. Ale jak se dá tohle období, které je u rockových kapel prostě spojeno s drogami, s alkoholem, tak jak se to dá vlastně přežít? No tak já vám můžu povedat, jak jsme to my prežili, hej? Že my jsme v prvých rokoch hrávali 200-250 koncertov ročně, takže jsme byli stále na trase. Stále sedíš v aute, presúvaš sa, potom obeduješ, potom si trochu oddychneš, potom je skúška, potom je večera, potom je koncert a potom sa chlastá. A na druhý deň ráno staneš, ideme hrať futbal hodinu, potom raňajky, potom sadneme do auta, ideme 300 km autom alebo koľko. A zase to isté, a to furt okola. No a problém je, že hovorím, to pitie alkoholu, to musíš vedieť kontrolovať. Proste nesmieš sa ti to vymknúť z rúk. Môžeš piť, ale nesmieš sa opíjať. Nesmieš... Proste ja milujem alkohol, ale opitý som bol trikrát v živote a neznášam to. To proste neznášam. A mi bolo zle z alkoholu, to je katastrofa. No a ten šport, ten futbal, to sme 20 rokov hrávali každý deň hodinu. Kapela, technika a povinne. A to je strašne dobré, lebo tam sa vybijú všetky tie špatné emócie a potom už pohoda. Se skopete prostě při fotbale, no, to už je dobré. No, dobře, tak tohle to chápu. Na druhou stranu, 48 let jste, ne tedy úplně přesně stejné sestavě, ale jste prostě nějakým způsobem spolu. To znamená, že nebyly momenty, kdy to bylo na to se prostě rozvést, rozejít? Skoro žádné manželství tak dlouho nevydrží. Tak my v kapele to máme psychohygienicky velmi dobré urobené, že my... Pardon, pane Ráži, máte se rádi v kapele? Ano. Ano, to určitě, jinak bychom spolu nehrali. Ale spolupracujeme spolu velmi dobré, ale do súkromia sa nemiešame. Spolu v súkromí nič nemáme. Vůbec nic? Ne, my prostě... Hrajeme, cvičíme, všetko robíme spolu, chlastáme, ale proste, jak sa rozideme z práce, tak nič. Proste nekomunikujeme. A to je psychohygienicky dobré. No a potom máme absolútnu demokraciu v kapele, že u nás sa všetko rieši od začiatku, rieši hlasovaním. Žilo sa relatívne dobře a prodávali sme z najúspešnejšieho titulu 650 tisíc vinylových desek. Rozumíme si. Rozumím. A dneska prodáme 3 tisíce CDček a v prdeli. Tehdy nebyl internet. No však jasne. Ja vím. Však to ja to chápu, proč to tak je. Ale proste finančne to vychádzalo, že v tej dobie sme byli relatívne finančne zabezpečení a teď je to... No, jedna věc mě jenom zajímá. Jak jste to měli porovnáno jaksi s oficiální mocí za minulého režimu? Protože Elan koncertovali v zahraničí. Ano. To znamenalo určité pohovory na služebnách, určitých bezpečnostních služeb a tak dále, určitá povolení a tak. Jak jste tímhle projeli, proklouzli? To, když budu upřímný, tak to mě záhada. Protože my jsme hráli a studovali vysoké školy, aby sme nemuseli na vojnu, aby sme sa nerozpadli. A jak sme končili tie školy, tak nám řekli, že ale vy v živote hrať nebudete, však vy deláte tí psychológi, tí ekonomii, tí, vy musíte to, co vás stát do vás dal peníze, to musíte taky delať. A my, že ne, my chceme hrať. No a velice ťažko sa to prosadzovalo. Až teda úspechem na Bratislavskej líre, když jsme tam vyhrali druhé místo poprvé s písní Kaskadér a za text písničky Osmi světadiel taky cenu, tak pak se to začalo lámat a pak po škole jsme chtěli, aby nám umožnil Slow Concert dělat koncertní program a to. A oni řekli, to ne, vy musíte do práce. Tak my jsme do práce nešli a rok jsme se tak všelijak protloukali. A pak se to prolomilo a umožnili nám udělat koncertní program a to byl obrovský úspěch, všude se to prodávalo, samé vyprodané haly, sály, všecko. Jenom pardon, a co ty výjezdy ven? No a výjezdy ven byly dány tím, že jsme byli slavní a v rámci těch mezinárodních spoluprác, které tam fungovaly v tom Soclagri, tak do Ruska nás nabídli, Rusi se podívali, řekli, bereme, vzali nás a obrovský úspěch, tak nás žádali znovu.
A znovu, a to byl výborný šéf, protože Rusko bylo velice dobře zaplacené. A no a taky Německo a Polsko a Maďarsko a hrali jsme ještě na vysoké škole, když jsme mali kapelu takovou komerční a nám jsme vydělávali na aparaturu, tak jsme jezdili do Tunisu, z Tunisu jsme hráli v Bulharsku, v Škandinávii. No a já jedno nechápu, jak to, že nás pustili, to nechápu, to vám řeknu otevřeně. Ale vždycky jsme měli rukojemníky doma a tak, že bylo zabezpečené, že kdyby jsme zůstali venku. Členové vaší rodiny. Tak členové naší rodiny by byli v prdeli, to je jasné. Mimochodem, když jste zmiňovala Rusko, jsem z několika vašich rozhovorů pochopil, že vy máte Rusko rád, hodně. Já mám Rusko velmi rád a projel jsem ho celý od Užhorodu po Nachodku a od Murmansku po Soči komplet. A mnoho měsíců jsme tam žili a hráli. A já na to vzpomínám strašně, strašně hezky, protože v Rusku jsme se setkali se strašně vzdělanými a výbornými lidmi. Prostě v Rusku si můžete s řidičem autobusu povídat o filozofii, o básnicích, o všem. A v Americe o ničem, jenom o Coca-Cola a anonymním hlasováním. Takže nikdo nemůže vědět, kdo s kým, čo, jako si dohodl. Počkejte, jak to technicky děláte? To si nastříháte papírky a hodíte si je do klobouku? Ano. Opravdu? Ano, opravdu. A o čem jako rozhodujete tímhle systémem? No o tom, co se bude hrát, co se bude nahrávat, jakože o výběru repertoáru, ovšem, s kým, jo, s kým ne a proč. A kdo a tak všecko, všecko se řeší hlasováním a... To znamená, i většina jednoho hlasu prostě může zvrátit nějaké rozhodnutí, co bude na desce nebo nebude, ano, například. Ano, jasně. Jasně. A je to anonymní, takže nikdo neví, kdo s kým, proč a co. Takže je to totálně čisté. A máme spravedlivý systém, taky rozdělování peněz a všeho, takže není důvod, proč by jsme se hádali, proč by jsme mali nějaké nepřátelství. No a když se na to podívám ještě z druhé strany, na těch 48 let, to jinými slovy, vy jste to sám říkal, s vámi v tom 68. roce začínalo nějakých 150, možná 160 kapel. No. A teď jste skoro sami, to znamená, že zbyli poslední dinosauři, jo, kterým ty ostatní vymřeli. Jo. Není to trošku smutný? No smutný to je, ale zase je veselý, že my jsme ty, co přežili. Rozhodně. Dá se takovou spoustu let udržet hudební invence? To je problém, že my máme 26 mnohokrát platinových desek za sebou a každá ta další, kterou děláme, se dělá hůř a je to těžší, protože lidi jsou zvyklí, že prostě děláme bombastické desky a chtějí furt to samé, aby jsme dělali. Aby to bylo jiné, ale aby to bylo stejné. Jo? To zní to trošku velice... jako protimluv. Protimluv, jo. Protože to je protimluv. To je těžké, to se nedá. Takže... No a co s tím děláte? No tak... tvoříme každý podle svého talentu a možnosti a tak. Máme vynikajícího skladatele, Vašo Patedl je geniální autor, prostě geniální muzikant, řemeslník výborný, v muzice se prostě vyzná, umí to všecko výborně. A ostatní taky skládají, jak můžou. A já třeba, já jsem tak, není takový moc autor, já jsem zpěvák. Ale musím dělat písničky, protože jinak bych se tím neuživil, tou muzikou, takže... Když už je smlouva podepsaná, už 3 měsíce už je všechno hrozí, všelijaké pokuty, že to neděláme, tak si se mnou napíšu písničku. Ale jinak já nikdy v životě jsem do šuflíku nebo tak něco neskládal. To no jasně. Já hudbě vůbec nerozumím. Nikdy jsem na nic nehrál a tak dále. Ale dokážu si představit, že když něco děláte takovou dobu, že sám ve své hlavě, když něco napíšete nebo něco nějak zaspíváte, si řeknete, pane bože, to už jsem udělal asi 150 tisíckrát. To musí být strašný pocit. Tak to je. A je to strašný pocit, nebo to prostě je jako průvodní je v té věci?
No tak já ty písničky dělám tak, že já nejradši mám tu písničku, kterou právě dělám, to je 100%. Já jinak muziku moc neposlouchám, ani to vůbec se muzikou nezabývám, ale když dělám písničku, tak ji miluju. A když se mi povede, tak je to nenormálně dobrý pocit. Uh-huh. Když vím, že je to tam, že je to dobrý, tak to je bomba. A když to není dobrý, tak to zahodím. To ucítíte prostě. No to vím, to je jasné. To, když se umíš napojit na tu vesmírnou energii, kde všecko je už napsané a všechny písničky jsou tam dávno hotové, musíš si jenom otevřít ten průchod, aby ti to přišlo. A když ti to přijde, tak víš, že to máš a nemáš problém. Všech obalamutí, okrade, oblbne. A jenom čistě to je největší šéf. V komunismu nebo socialismu je největší šéf kdo? No... okresní tajemník, to je jasné. Ale ty komunisti proti těm dnešním papalášům to byli nekoty, to byli, co oni ukradli, to bylo nic proti tomu, co kradou teď. Rozumíš mi, že oni sice si přisvojili všecko, co se dalo a tak, ale to byly maličkosti, to byly proti tomu, co se teď krade, to je sranda. Takže problém je, že já věřím, že komunismus je ideologický a prakticky správnější režim, jenomže lidé ho neunesli, lidé to nedokázali, protože lidé jsou blbí, to je celý. A kapitalismus to je cesta do pekla, protože to je honba za ziskem. A jak se vám dneska žije? No, nic moc, protože s muzikou se velice těžko vydělávají peníze. Protože my když... Kolik máte koncertů měsíčně? No, teď poslední léta takových maximálně 15. Maximálně 15. Ale za to táče jsme hrávali 250. Ročně teda. Já, teď bychom se už dostávali na půdu toho, že bych se vás začal ptát na peníze. Na druhou stranu, vy teď myslím celý Elan. Peníze, já vám to vysvětlím. Peníze jsem chtěl vysvětlit, že my když teď natočíme CDčko a jdem ho prodávat, tak prodáme jen to, co prodáme v prvních třech dnech. Pak to vezmou Piráti a my se díváme a Piráti mají dva roky výborný kšeft. A autorská práva jsou totálně zapomenutá, takže když nám hrají písničky, nebo ani nehrají, to je další problém, no tak většina těch provozovatelů, co to vyzývají a hrají, tak odmítají platit a tak dále. Takže ani na tom nějak moc nevyděláme. Takže, a koncerty máme drahé, velice drahé. Náš koncert je strašně drahý, protože je obrovský, monstruózní. To je 7 kamionů, 160 tisíc W aparatury, všelaký světla, to všecko, všecko. A co to je strašně drahý? Já to nebyl. No, kolik stojí náš koncert? Ano. No, to nevím ani já přesně, ale vím, že je drahý. Ale víte, že jste drahý. vím to určitě, že tak... Tak mě uveďte dozadu, protože já to opravdu, pana Ráže, nevím. No, já si to jen pokusím odhadnout. Myslím si, že tak 3 miliony korun. Jeden koncert, jedno vystoupení. Jeden koncert, jedno vystoupení, ale to 40 lidí, dva dny stává scénu a je potřeba strašně moc personálu, sestřičky, zdravotní, všecko, ochrana. A to všecko platíme my. A tu aparaturu, to je obrovská aparatura, to je šíleně drahé. No a naše honoráre tam nehrají rolu. My na tom koncerte nějak, Bůh jak nevyděláme, ale je ten koncert drahý a proto to málo kdo koupí. A proto málo hrajeme. 15 koncertů do měsíce. A to... Ne, do měsíce, do roka. Do roka? Jo, já měl pocit, že jste říkal, že máte 15 koncertů do měsíce. Ne, do roka, to jsme se nerozuměli. 15 koncertů ročně hráme teď, přibližně. Ano. A říkám, a hrávali jsme 200 až 250 koncertů za to táče, takže... Takže ani na těch koncertech si nějak nevyděláme. Takže... I když jsme nejúspěšnější kapela, jaká tu kdy byla, tak... se v penězích nějak netopíme, to je celý. To znamená, vy máte vlastně všechny důvody být nostalgický po tom minulém režimu, protože vy sám říkáte, že se vám žilo dobře.